Dámy a pánové, já vás tu zdravím při naším dalším díle z Gamerův serveru z Skywars. A jsem tu sám, jelikož nikdo nechtěl jít a tak, ale to je jedno, doufám, že neslyšíte, že něco bouchá, ale to je jedno. To je úplně jedno. A my už se vrhneme, doufám, že vidíte webku. Protože, pár no, ještě se musím poškrabat. Tak, jsme připravili, skočíme. Jdeme na ní, no, počkej, já si musím ještě, ne, tak. Možná se budu dívat chvíli na vás, možná ne, uvidíme. Fuj. Je to vlastně jsou hrozný, že? Tak já už mám tak dva a půl roku je mám. Typy, vlastně. No a prostě jsem si tak prostě, no, jsem prostě. Jsem holka, no, musím vám to říct, no, prostě jsem holka. No, tak, tak, prostě tak. Doufám, že to neslyšíte, jak to bouchá všechno, blbostí, kraviny, sračky. Jestli to uslyšíte, tak se vážně omlouvám, protože já za to nemůžu. Asi budu muset zvýšit hlas, jako, aby to teda jako neslyšelo, jo. To je na všechno slyšíte. Nejspíš byste to měli slyšet. To je na hovno. To je na hovno. To je na hovno. Já bych... No, já si asi sundám ty brejle. Fuj. Chápu, mě, ty vole, to je hrozný. Ty blázni. Ejo. Video settings. Tam si toto. Jak chceš, na 40. Ne, si dám na 40. To moc lepší nebude, ale... Omlouvám se, protože já natáčím mají webku. A ta webka jsem zjistil, že mi to trvá, že mi to bere hodně toho. A do příštího videa to určitě spravím, protože ještě mám zaplý Skype a taky jsem zjistil, že to dělá úplně hodně. Počkej, jak to tam udělá, jak to tam... A co by, že to měl? Kamaráde. Ke mně si nikdy on tak nebude. Se chytil? Mám poslední kolo, ať bude náhle. Ne! Já ho netrefil! Oh my god! Fuck! On mě tady ten boom nenesilme. No. Ten hotel mi to uplatil. Oh no. Nevadí. Tady to video bude krátký. No kratší bude. Nebude zase nějakých 20 minut. Doufám, že ne. Bude to tak kolem. Typuju tak 15. Víc než 15 by to asi nemělo být. Ale uvidíme. Tak, to je ta dobrá mapa. Doufám, že všechno jde v pohodě. A ještě dneska asi začnu streamovat. Ještě nevím, protože se ještě musím domluvit s Hantecem, co jsem včera natáčel s ním, ale ještě video není na YouTube. Ani z pokru ještě není video na YouTube. To tam ještě dneska budu dávat. A možná dneska... Asi dneska vyjdou 3 videa, možná nejspíš. 3 videa asi nejspíš. 3 videa.
A možná ještě bude stream, ale to se ještě uvidí. Tak, protože se ještě musím učit. Takže zítra už je pondělí. Tam, tak prosím, look. Šípí, to je OK, ale lidi se taky hodil, takže už nemáme. Vodu si. Ježiši. Bože. No nic, to je jedno. Prostě to jsou lamící. Takže tady někdo známý? Tady někdo známý? Gamer to opraví, jo. Doufám, že se mi nevypne ten server. Jo, to je slyšet, myslím. To je hodně slyšet, teda. Aspoň myslím. Já nevím co vůbec říkat, la, vůbec nevím co říkat, la, a aspoň si trochu zaspívám, na. Tam asi bude po mně střílet, no. Nejspíš tady ta píjáva bude po mně střílet. Tady ta píjavíčka bude po mně střílet. Musel jsem se podrbat na vousácích. Bam bam bam. Ty vole, doufám, že ta webka mi tam půjde dál, jako. Jestli ne, tak to se děli. To hrozně smrdí, smrdí mě vlasy. Asi už všetci víte, že to je paruka. Asi to už všetci víte, ale. Bohužel. Tak já bych si zbyla. Co to bylo? Někdo, co to bylo? Aha, to tady ten vůdcas, on ví to. On zabil. Aby ho mohl zkouvovat, co? To je ten hý. Já jí nos jako. Opak. Mě to všechno nedalo, či mě to jí nebo hodně. Já to mám stejně děláme. No, nepadně. Nezmí moc dobře. Oh my god. Ty pitle. Nic, zahrám ještě jednu. Ježíš, teďka jsem mi potáhl nějaký drát. To je jedno. Musíme si upravit moje vlastičky. Okay. Jak vidíte, tak to je 3D. Myslím, že to vidíte. Tak jistě to je 3D, to je ještě skina, no. La. Mě to vadí hrozně. Možná příští díl budou jenom moje vlastičky. Ano, máme šípy a i luk. Ty to vezmu a ještě si vezmu asi ty vole. To je hnut. Úplně. Ježiši. Tak to se vlastně neměl dělat, co? Já bych si měl asi nezbírat. Pem.
Díky za šíp, kamaráde. Jajš. Tenhle. Dobře, Iggy. Ty vidla. No. Ty vole, oni jsou proti mě dvě vypka, jo? No, tak to je hodně velký kakajíčko, ty vole. Dvě vypka proti mě, proti Iggymu slabinu, který nemá moc zkušenosti z Skylars. Tak to může dopadat špatně, no, když asi ještě nemám šípy. A oni mají, určitě. Co to dopadne, nemám hodně špatně, no. 5 sekiru si udělám, a pustu si udělám elmic. Tak. Kde jsou ty hlupové? Oh my god. Pán, jestli půjde mír? Ok, mír. Asi půjde mír, bych řekl. Jo, asi mír. Asi mír, no, asi mír. Ale uvidíme, jestli s ním budeme nebo ne. Já ho asi zabívám, asi zabiju. Jako vím, že jsem zrácí, ale se dá dělat, no. A tam je ten co další. A se bojím, že se ne? Ne, já teďka úplně něčím dřevo. A on spadl! Jestli jste to viděli tam. Počkej, on je vizí. Ne, on vlastně tady ten spadl. On spadl? Dobře. Teď jestli mě nesejme, tak jsem dobrý. Ty volám ke mně. To není vůbec dobrý. Uvidíme, jestli to s ním něco udělá. Tak co? Sejme ho tě, Machu. Hohoho! Co, ale to, že se tady backla? A tak to je blbý gamer, to musíš spravit, ty vole. To je hodně blbý. To je hodně blbý, hochu. Gamer, to je vážně blbý. A on spadl! Hello, winner! Yes! Google, neboli good game, jakože dobrá hra. No nic, já bych řekl, že by to asi stačilo. Takže jestli se vám video líbilo, tak mi určitě like, jestli ne, tak si naserte.
Jestli mě chcete sledovat dál a dál, mě odebírejte. Určitě napište nějaký komentář hezký, co se vám na tomto líbilo, jestli se vám líbila ta webka, jestli tam teda vůbec bude. A já se s vámi loučím, čau čau.